Ahoj, zdraví vás Beowulf, vítejte u dalšího videa, tentokrát se spolu podíváme na Ghost Recon Online. Free to play, střílečku z třetí osoby, která právě se dostala do Open Bety. Určitě všichni znáte taktické střílečky typu Ghost Recon nebo Rainbow Six. Tohle je něco podobného, momentálně se nacházíme na hlavní vlastně menu. Jak vidíte, můžeme si tady hrát za tři různé typy vojáka. První typ vojáka je Recon, což je takový klasický sniper. Potom tady máme Assaulta, to je klasický Assault ze zbraní, s samopalem, hodně mobilní, má větší defense, zbraně teda celkem dost kopou. Potom tady máme Specialistu, to je takový z ostatních her bych to přirovnal k supportovi, má vlastně těžký kulomet, bipod, supportuje z dálky, určitě tam budou i nějaké zařízení, které může mít, třeba výbušniny a tak dále a tak dále. Zkusíme si tady zahrát za Recona, třeba za snipera, potvrdím svůj výběr. Jak vidíte, hra je dost podobná všem ostatním free to play střílečkám. Máme tady určitý inventář, kde máme všechny věci, co máme koupené, můžeme si je různě nastavovat. Další výhoda je ta, že jak můžete teďka třeba vidět, tak sniper rifle může mít různý zásobník, hledík, nástavce, skiny a tak dále, rukojeť, a můžeme si všechny věci customizovat, a to nejenom zbraně, ale i ostatní části našeho gearu. Potom tady máme klasický market, kde si můžeme koupit věci, jsou tady zbraně, jsou tady zařízení, je tady armor a tak dále a tak dále. Mezi zařízení patří například cloak, orákl, aby jsme viděli nepřítele. Je tady toho opravdu hodně. Potom tady máme klasické menu našeho profilu, kde máme nějaké statistiky a tak dále. Pak se tady můžeme zaplatit za reálné peníze nějaké body do hry, aby jsme měli výhodu nad ostatními hráči. Je to klasický free-to-play model. Tak, samozřejmě můžeme hrát i s přáteli. Kdybych tady měl někoho ve friend listu, tak ho můžu pozvat do takzvaného squadu a můžeme hrát spolu. Tak, já se teda zkusím rovnou napojit na nějaký server. Uvidíme, co nám to najde za zápas a ukážeme si, jak hra vypadá v akci. Tak vidíte, momentálně hra hledá dalších 7 hráčů ke mně, protože squad se vlastně skládá z 8 hráčů. Už mi to našlo hráče a teďka to se pojí na server. Předem se omlouvám za gameplay, ale trošičku mě omezují FPS, jelikož jsem musel speciálně kvůli téhleté hře použít Fraps a ne MSI Afterburner. Takže mě trošičku omezují FPS a ještě jsem to hrál asi jenom dvakrát, takže jsem v tom hodně špatný. Takže uvidíme, jak se mi bude dařit. Snad si uděláte trošičku názor na to, jak hra vypadá, jak se hraje, o co tam jde. Omlouvám se. Co tam jde a třeba se vám bude líbit. Hraje tady za snipera, tak pokusím se držet spíše v dálce a hlídat ty body. Hrajeme na mapě Shearwater 51, což je taková obrovská loď nákladní. A už jsme ve hře. Tak. Mač začne až za jednu minutu, zatím se můžete podívat, jak hra vypadá. Tady mám vlastně inventář, mám momentálně dvě zbraně, pistolku a snipku. Co je na téhle hře velmi zajímavé, je, že vidí takové čáry vlastně z mé postavičky na ostatní. To jsou všichni lies z mýho týmu spoluhráči, kteří jsou blízko, abych viděl, kde jsou, jak mě můžou krýt a co si můžu dovolit. Potom je tady další zajímavá věc, a to je, že když zaměřím se snipou, jak vidíte teďka, tak mi nabíhá critical chance. Čím méně se hejbu, tak se crosshair zmenšuje a mám 10% šanci na crit, to je vlastně největší šance. Když dám někomu crit hlavu, tak mu to dá klidně až 300 damage, co jsem takhle zjistil. Což je celkem fajn, takovéhle RPG prvky zaimplementované do FPS hry, nebo do střílečky, tohle to je first person hra.
A už jsem dostal od někoho hlavu. Ještě teda zápas nezačíná a teď už začal zápas. Takže teďka už jedeme naživo. Tak, já teda půjdu nejspíš asi doleva. Vypadá to, že máme bránit body. Takže budeme teda bránit body B a C. Asi takhle stoupnu. Podívám se, jestli tady... A netrefil jsem ho. Teď jsem ho trefil. A je po něm. Když máčknu Q, tak vlastně takhle měním pozice zleva doprava. Musím říct, že hra není vůbec lehká. Jelikož přijde mi, že některé klasy, co mají lepší zbraně a vyšší level, mají dost výhodu, protože zbraně vůbec nekopou. A pokud vás rašne někdo dozad, prakticky má nad vámi taktickou výhodu. Tak se s tím nedá nic dělat a jste mrtví během pár vteřin. A tady vidíte krásnou hlavu. Já teda trošičku kempím, ale to je z toho důvodu, že kempit mám, protože mám hlídat tady ten bod, tak se ho tady snažím hlídat. A je po něm. Máme další kill. Už jsem si dal 3 v řadě. To se mi dlouho nestalo. Zdraví, kdy mě někdo vyndá. A kritikal za 289. Možná bych měl změnit pozici. A máme assist. Au! A tady vidíte, jsem dostal. Dostal jsem hlavu od snajpera nahoře. A jedeme dál, jedeme dál. A vypadá to, že Bčko bude potřeba bránit. A někdo je tam rašnul nahoře, tak to je dobré. To je moc dobré, slajdneme. Jau, neslajdneme. Dostal jsem opět hlavu za běhu od nějakého snajpera nahoře. To není vůbec pěkný, to není vůbec pěkný, to se mi vůbec nelíbí. Je tady dobrá, dobrý balans těch klasů, že vlastně pokud někdo snajper, tak většinou kempí, protože pokud rašuje, tak toho moc neudělá. A tím pádem ty rašovací klasy, jakožto assault, tak je můžou krásně rašnout dozad, protože mají na to určitě speciální spely. Mají takovou nesmrtelnost a takový štít. Že se jim můžou krásně dostat dozad. A někoho jsem zabil. Musíme si lehnout. Když se někoho spatřím, nabiju si. A vypadá to, že zabírají Ačko, tak to bych možná měl jít pomoct. Musím radši pistolku. A tam je snipa. A nevidím kde ale. A mášu. Frajere. A jdeme zase na B. Dobrý je tady, že vlastně pokud vás střelí snipa a vy víte kde je, tak počkat až si vystřelí. A jakmile si vystřelí... A, je
po něm. A! Vyhráli jsme. A jsem dokonce druhej. Počkat, až si vlastně ten sniper vystřelí a potom víte, že on musí nabít. Tady nemáte rychlopálné snipy, nebo aspoň jsem je neviděl zatím. To znamená, že si počkáme, až sniper vystřelí a potom zamíříme, jak mluví koukne, tak práz, bimbác, hlava, raz, dva, tři, čau. Tak, teďka se budou nejspíš měnit strany. A, jsem nejlepší Recon, jsem nejlepší sniper. To mě opravdu těší. A teďka budeme útočit. Což bude těžší, jelikož za snipera to budu muset asi spíš hlídat z dálky, aby kluci mohli útočit. Zkusíme teda jít prvně na Bčko, protože na Bčko jsem byl teď, tam to trošičku znám. Snad nám nebudou rašovat dozad. Trefil jsem ho a mám asist. Jsem křivej. Toho jsem trefil. Já vím, že vylezeš tady. Rašuje dozad, se mi zdá. Au! No a tohle je přesně to, o čem jsem mluvil. Jakmile se vám někdo dostane dozad, tak prakticky nemáte co dělat, protože prvně si uvědomíte vlastně, že není před váma, ale že je za váma. Potom nastává problém ten, že člověk se musí nějak dostat z té překážky, kde zrovna, takže se otočit, najít ho, zaměřit, protože je takhle od pasu střílet se moc nedá, on to strašně nepřesný. Takže většinou je to jasný, že vás zabije. Aha, to jsem myslel, že ho trefím, no, ale trefil mě dřív. Tady jsem dostal úžasnou hlavu. Za 128 damage jsem dostal do hlavy. Kluk dostal do hlavy. A ti jsou naši. Ale obávám se, že Ačko bude problém. Ne, Ačko musíme vzít. Pojďme na to Ačko spolu. Beru pistolku. A tam jsem někoho trefil. Musím schovat, jak mi to napíše, že jsem detekovan oráklem, tak je to to, že mě vidí přes zeď. No a tady vidíte krásnou ukázku toho, že já jsem ho trefil do hlavy, ale ho to nezabilo. On trefil mě a já jsem byl mrtvej, takže i když jsem ho trefil první, tak stejně mě zabil.
ještě tu hru moc neumím, takže celkem lavím. I když jsem byl minule nejlepší Rikon, tak prostě stejně furt to není ono. Furt tady mám rezervy a furt prostě se to učím. Protože když někoho třeba trefíte, ono vás ví, tak já většinou vylezu hnedka, chci ho trefit znovu na reflex. Což je blbost. Člověk by měl změnit pozici, abyste zase mohli nepřítele překvapit. Tak a vypadá to, že postupujeme dobře, že bychom mohli vyhrát. Protože už jsme vlastně na bodu C. Granát. A tady jsem musel dát pistolku. A už o mě ví. Už o mě ví. Zase jsem detekovaný oráklem. Krásně jsem si na něho počíhal. Hajzl. No zoom. Wow. Pěkně, pěkně, sundej ho, sundej ho. Dal jsem ho já. Já to tady teda kryju jen co můžu, ale... přijde mi, že... hlava? Jo. Kde je kdo, kde je kdo? Jeden náboj. Chci pro něj. Mášu! Yes! Vyhráli jsme. Krásný zápas. Nádhera, fakt nádhera. Začalo mi to toho Rikona bavit. Vůbec ještě nevím, že mám nějaký stealth a podobně, to si potom všechno musím nastavit časem. Tak, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Teďka jsme zpátky v menu, můžete se podívat, jak to vypadá po zápase. Dostal jsem nějaký expy, dostal jsem nějaký penízky a tak dále a tak dále. A doufám, že se vám tohleto video líbilo, že jste si udělali názor na to, jaký je Ghost Recon Online a pokud možno, tak si hru stáhněte, hra je zdarma. A můžeme si spolu třeba někdy zahrát. Já se s vámi loučím, díky za pozornost a mějte se pěkně. Čábas.